zvyklý hrát, tak je. Takhle jo. Matěj, tady na píleně, jo? Tak jdem, hrajem! Jdeš mi do záběru. Dej to tam! A, Páťo, hraj tam! Výpadá! Výňák, hráči, výňák! Pojď tam, Páťo. Dobře. Jiro, pustí na lese. Na lese, otoč se, sleduj balu. Sleduj to. Pojď tam. Dobře. Daj to ty koště, ale. Od sebe, dejte si to! Helba! Vystřel to! Dávej! Tam je ono! Dobře, Míro, svoje, pojď! Nadřeno, vystřel to, ne! Za kralu! Moment! Martine, vy se taky jděte rozcvičit před zápasem. Podívej, ty kluci spěj. Podívej. Pojď, vidí to. Od sebe. Dobře, Páťo. Krásně, pojď na svoji stranu. Domčo, Páťo, tady máš. Sleduj to, podívej, hrajo. A máte to, co? Tohle to neumí vykopávat. Peťo, co je? Dobrý. Jdeme, on to
Jakub stoupne za bránu a radí mu ze zabranky. Dělej, napadáme, dneska napadáme. Tam pojď, zkusit. Běž, Vojto, běž ještě. Běž, běž. Neboj, okay. Běž. Výborně, běž. Giro, giro. Dobře! Dílej! Dílej! Nečekej! Matej! Výborně! Tak, výborně, Jiřiku! Neotáčej se, sakra! Kluci, nenechte je! Dobře! Matěj, pojď dopředu! Ne, malej Matěj! Hrajte, kluci, hrajte! Pojď, zkusíme výkop, jo, Peťo? Klidu, Peťo, klidu! Ježiši! Pojď, Vojto, proti! Je Vojto! Výborně, Vojta! Pozor. Dobrý, dobrý, kluci, takže tlačte, výborně. Tak bráně. Co tam stojí? Zaber tam. Tak, Jiřiko, běž tam. Běžte, kluci. Olmar. Obsaďte si ale. Nalezte na ně, veš, není ta pětka, šup. Zaber, není drahé.